Pás můžeme složit a rozložit. Pás zapnete hlavním vypínačem. Běžecký pás uvedete do provozu tlačítkem Start. Rychlost zvyšujete nebo snižujete tlačítkem Speed anebo přednastavenými volbami. Sklon zvyšujete nebo snižujete tlačítkem Incline anebo přednastavenými volbami. Pro osvěžení můžete zapnout větrák tlačítkem se symbolem ventilátor. Držením madel nebo nasazením hrudního pásu zjistíte vaši tepovou frekvenci. Pomocí zdířky jack připojíte váš mobilní telefon. Díky tomu si můžete přes reproduktory běžeckého pásu přehrát a zesílit vaši oblíbenou hudbu či audioknihu. Tlačítkem Mod si můžete zvolit časový odpočet u délky tréninku, odpočet vzdálenosti nebo množství spotřebovaných kalorií. Tlačítkem Stop pás zastavíte, přidržením resetujete minulé aktivity. Odjímatelnou pojistkou pás vypnete a znovu uvedete do provozu. Tento pás umožňuje volbu přednastavených automatických programů. Protože jsme pro vás připravili tréninkový program, doporučujeme používat manuální nastavení dle plánu a vaší tepové frekvence. Další programy zjistíte ve vašem manuálu. Doporučujeme program HRC, který určuje intenzitu zatížení dle vaší aktuální tepové frekvence.